Mé jméno je Karel Janeček a srdečně vás všechny vítám na dnešní výjimečné tiskové konferenci. Mým dnešním cílem je představit vám svůj svět ve virtuální realitě a v něm celosvětově první prezentaci prezidentského kandidáta. Toto je první tisková konference prezidentského kandidáta živě z virtuální reality. Doba moderních technologií skýtá ohromný potenciál, ale pouze za předpokladu, že s nimi budeme nakládat tím správným způsobem. Moderní komunikační technologie nesmí sloužit k propagaci lží a populismu. Sociální sítě pak nesmí fungovat na čistě komerčních algoritmech. Moderní technologie z nás nesmí udělat své otroky a sebrat nám naši svobodu. Dnes vám chci představit svůj virtuální svět. Dozvíte se v něm informace o mé osobě, o mé kandidatuře na prezidenta České republiky. Budete se moci zúčastnit různých typů setkání a diskuzí. Již nyní se zde můžete podívat třeba na virtuální výstavu nazvanou 21 děl pro Ukrajinu. Pevně věřím, že moderní technologie sehrají pozitivní roli také při řešení současných krizí, ze kterých nakonec můžeme být silnější než kdy dříve. Osobně proto udělám maximum. To je můj závazek. Proto kandiduji, aby v této nelehké době mohl efektivně a smysluplně pomoci, jak jen to bude možné. Prezidenta České republiky. Krásný den.